Takže zdravství on u dalšího let's play ze hry Shakes and Fidget. A začínáme jako obvykle na sudě 20, kde ještě bohužel máme hlídku. Takže doufám, že nám goldy vystačí. Jo. Teďka nevím, co je za víkend. Jo, Epic jsem tady dělal, jo. Taky zase Epic. Škoda. Kdyby něco, tak. Jsem si změnil avatar, jen tak prostě jsme včera volali s Mokim, Puním a Noku. S Nokim. Nevím, jak to mám říct. Jeho jméno celý si nepamatuju. Noku Shishi. Čiši. Tak s nima jsme volali a všem jsme jako... všichni máme teďka jiný avatar. Tak můžete vidět, třeba i Kvída. Tak mám i já. No a tak jo, pokud nesledujete moji facebookovou stránku, tak je to chyba, jelikož jsem tam ukazoval, že mi padl tento look z hospody. Pochopíte to, z hospody to prostě ne. To nechcete. To už je podruhý, co mi padl neonový look z hospody. Prostě ne. No a potom ze včerejšího let's play, tam byl tento koucový náhrdelník a zbylo mi přesně 15 hub, tak jsem se ho koupil a dneska bych měl jít zase kupovat. Buď payzev kartu za stovku, co bude to? Škoda. Buď payzev kartu za stovku, anebo... za 300, ale to se ještě uvidí. Jo. Tohle bych dostal 60, což je tak na 6,5 dne. 6,5, jo. Což ještě budou dnešek, takže dneska do 1, 2, 3, 4, 5. Ale jo. No, uvidíme, jak nám to vyjde. Tak, a my se vrhneme ke hraní. Nic jiného se tady asi nestalo na postavě. Teď jsem se tady trošku prohodil ten, ale jinak je to úplně stejný. Tak, trošku se vylepšíme. Do cechu teď už dlouho dávat nebudu. Protože už jsem tam dal 5,6 mega. A co jsem vydělal to, tak je to, dalo by se říct, přes polovinu. No a my jdem zkusit smrtku, ale jelikož nemám ten okřídlený, který si budu kupovat dneska, tak to nemám asi šanci. S okřídleným by to bylo snadnější, no. No nevadí, takže ještě si, jo ještě, ne, Puni. Pěkně. Sorry pro Puni, ale toto bylo vážně omylem. Kde zakládáš těch, na kterém jsem pozice 138, cech 120. Šíma. 138, jo. Tak se podíváme. Heat Hunter Stučík. Tak to mě snad nedoženou. No, to není ani snad houbař. No, takže z tohoto světa je to vše. To avatara si asi během dvou dní asi změním, protože tohle tam fakt mít nebudu. A jdem na to. Takže svět 7, kde má naši krali. Nějaká lepší hůlka. Ne. Jenom na obratnost. Fuj. Tak tady si koupíme elixír. Tenhle taky koupíme. Tohle taky koupíme, že jo. A prostě na tu výdrž nám nepadne. Toto je hlůza. No, přeskočíme. Zkusíme, jestli tady je 2,5. No, tady je jenom 3,5. No, na to kašlu. Tak, tohle... Přemažu. Tak sválně, kolik jich dám? Nasadím na pivo aspoň.
Tak co? No, nějaký metalist nás sundal, ale vyhráli jsme. Tak, přihlásíme se, ale jenom jsme šli. Máme 3 miliony, takže se trošku vylepšíme. Fakt jenom trošku, ale... se dívím, že mám víc... Jo, vlastně. Já už vím. Už vím. Jelikož mám ten na obratnost, jasně. Že mě to nedošlo dřív. Tak, a my jdem zkusit přerozdělovače Robina. Kdybych měl tady na tu výdrž, tak bych měl možná aspoň šanci. Tak neměl. Vůbec ale neměl. Stejně tady ta zbraň je nejlepší. Tu snad budu mít na světě 20. Jo, když tak až budu level 150 na světě 20, tak budeme protáčet. Teda až bude epic. Jelikož od 150 padají nové epiky. Já možná tady někdo bude mít. Jo. A ten, no třeba ten Hello Doggy, Chicken. Jo a tady ty. Tak. No. A to všechno snad protočíme. No, tady to brnko padá, myslím, že ze záchoda i. Démonický třeba, no. No a tohle se budem snažit protočit. Tady to brnko. No. Teda, tady ten prstník ještě, no. Hraje za toto, jo. To nevěděl. Jsou třetí, jde před náma Peraspera. No nic, já se s vámi pro dnešek loučím. Tento let's play vyjde někdy kolem 3. hodiny, pokud to jde. A co ještě? Jo, zítra by měl být i gameplay buď na Smite anebo na Left 4 Dead. Jo. No, já se s vámi pro dnešek loučím a uvidíme se, když tak u dalšího let's play. Zanechte určitě like či komentář, dejte like na moji Facebooku stránku, popřípadě i odběr a já se s vámi pro dnešek loučím, takže zatím ahoj.